Zdravím všechny dámy a pánové, vydá se ta pevnost u nového videa tady z Robloxu, kde máme úplně úžasný letní event. Ano, eventy jsou už nyní méně časté, ale o to mají být větší, takže uvidíme, co to přinese. Já teda doufám, že to bude nakonec velice epické. Aktuálně teďka těžím takovouhle speciální velkou truhlu a ukážeme se v dnešním videu úplně stručně a jasně, jaké novinky zde dneska přibyly. No a my jsme tu krásně zničili takovou obrovitánskou českou, ze které máme docela velice solidní penízky, které potom můžeme využít na nákup nějakých různých petů. Pojďme se podívat na ty novinky. Já si myslím, že naprosto nejlepší je podívat se tady na ten speciální dev blog od Big Games. Jak vidíte, máme zde nové tři oblasti: Sandy Beach, tedy písečnou pláž, Tikis ostrov a pirátskou zátoku. Jo, tady těch oblastí bude potom otvíráno ještě více. Také se můžete tady dostat pomocí kanonu do speciální oblasti, která se otvírá na 4 hodiny. Máme nové tyto úžasné summer pety, kteří vypadají teda solidně dobře. Potom tady máme nové summer eggy a těch bude ještě v budoucnu více, kde můžeme získat nového huge. Máme tady obrovitánskou vulkanickou čestku, ze které můžeme nalutit pořádné coiny, což je naprostá parádička. Nová taková popsicle měna, to je něco jako nanuková měna, takže můžeme grindit pořádně teďky v létě. A hlavně zajímavostí je tenhle summer event, tady tenhle speciální prostě věc, tenhle battle pass by se dalo říci. Když si podíváme tady zpět do toho Robloxu, všimněte si, že tady vpravo máme nějaký summer event. Jedná se o takový battle pass, který není pay to win, a jedná se o to, že tady můžete nazbírat opravdu zajímavé ceny, třeba na konci dokonce i 6 bilionů, nebo tady toho Sailor Egga, ze kterého nám může padnout huge, což je šance jedna ku tisíci, ale nevadí. No a potom to máme Pirate Egg, ze kterého nám může padnout obrovitánský huge parrot, tedy taky obrovitánský papoušek. Což by bylo zajímavé, 2% šance znamená, že když budu mít těchto 52 jec, tak to celá zhruba by mi jedno z něho mělo padnout. Nemusí, ale tak nějak zhruba ta šance vychází, takže může vám to padnout víckrát, a nebo také ne. Vezmeme si odměnu a budeme pokračovat dále. Další odměna je 50 milionů, Sailor Egg a dokonce nějaké ty popsicles, sice docela malé množství, ale vůbec nevadí. Dívejte se tady vpravo, máme jednohvězdičkové, dvouhvězdičkové a tříhvězdičkové úkoly. Takže mi tady zbývá už zničit pouze 8 krabic, samozřejmě ten úkol nebyl 8 krabic zničit, bylo jich asi 250 na zničení, takže my se tady takhle v kolečku zničíme a hnedka získáme vlastně v rychlosti nějaké další ty hvězdy, které můžeme utratit a posunou se tak nadále v těch battle passech, takže jo, dívejte se na to, kde tu máme ještě nějaké ty krabice, tady ještě vidím nějakou krabici, takže tuhle krabici zničíme a tuto a máme to splněné, vidíte jo? A teďka už máme nějaké nové úkoly, máme 3 hvězdy a můžeme pokupovat, takže bereme, parádička a máme teďka inventáři toho Sailor Egga a nějaké další vajíčka a podobně, což je paráda. Je tady spousta zajímavých cen a odměn, které můžeme tady získat na těch summer questech. Jak už jsem říkal předtím ohledně toho kanona, tak na spawnu se nám vlastně objevuje kanon na 4 hodiny na tady tento vlastně speciální ostrov, kde se nachází nějaké různé šance na huge, což je velice fajn, a dokonce tam je nějaká, kde je to 50x větší, což je docela luxusní, si myslím, a už by nám i ten huge mohl nějaký snad padnout. Taky nová tajná místnost, nebo nevím, jestli moc tajná, ale v tom Dog Worldu jsou takové speciální dveře, které stojí 5 trilionů. Mám tady nějaké 2 triliony a potřebuji další ještě 2, no. Jako asi bych to nějak brzo nagrandil, ale nebude to hned, no, co se dá dělat. Takhle to tam jinak vypadá, dámy a pánové. Docela hodně zajímavé, je to hodně topové. Taky vám může padnout nový huge gamer Shiba, a to padá právě z těch diskovejcí, které jsou uvnitř tam té obrovitánské vily, do které ještě potřebujeme 2,5 trilionů, které nám zbývají, abychom ji otevřeli. Takže tam vevnitř je vlastně takováhle čestka, a ze které můžeme těžit coiny a takové vlastně líhnutí vajec, ze kterého padá. A nebo může spadnout i tady tenhle huge gamer Shiba, což je naprosto superové. Je taky nový hoverboard, můžeme taky mít speciální stánek po splnění různých questů. Krom toho je i trading pasa v takovém speciálním letním vzadu, což je naprosto skvělé. Je tu i takovýhle rozpláclý poklad, který vypadá velice zajímavě. A tady máte ten kyblíček s tou vodou, které si vezmete a můžeme po někom střílet s tím, že ho takhle jakoby změníme do jiné barvy pomocí toho, kterou střílíme. Takže tady máš potvoro, ty budeš zelený. Jo, to je husté, jak to má úplně ten nový takový letní vzhled, vypadá to velice zajímavě. Celkově i ten spawn vypadá nově, takto krásně letně. Ano, víte, ten treasure hunt na ten ostrov mám aktuálně vypnutý. Neutrefil jsem aktuálně tu správnou dobu, abych se tam mohl podívat. Můžeme mezi tím využít toho času a pohantit se nějaké ty coiny, které tam potom můžeme potvírat. Já si jdu splnit další summer quest. Jo, vidíte, tady vlastně budou otevřené za chvilku další oblasti, tady tato za 12 dní a 20 hodin a tato za 26 dnů a 20 hodin. Takže eventy budou asi stylem, že to budou takové větší mega eventy s otvíráním nějakých různých cest. Na co mám tady aktuálně hardcore penízky, jsou na dvě tyto vejce, takže po jednom to otevřeme.
Jinak můžeme se podívat, co vlastně padá z těch vejcí. Tady máme takovéhle vlastně dropy ve zlatém. Já se tu ten mytický Pineapple Cat a tady dále máme vlastně tyto pety. A tyto vejce jsou asi nejzajímavější, protože z ní můžou padat ty hugeové. Takže dámy a pánové, to by bylo z dnešních takových update novinek i všechno. Užijte krásných letních eventů a samozřejmě krásných letních dnů, že venku hezky, tak samozřejmě podívejte se i ven, je to tam taky nádherné. A mějte se fajně a hezky, čaute, čaute.